třeba nahou tramvaj. Nejde to? Tak co třeba propisovací tušku? Vidíte náplň? Co je náplní vašeho života? Je chutání ghost? Necucali jste snad někdy propisku? Nahá sklenka vína je víno. Průhledné je prázdné. Nahé a polosladké, trpké a kořeněné. Představte si, že jste na představení plného nočních můr. Představte si, že jste mezi miliony šňůr, že se vám ztratil v kapse půr. Představte si zelené písmo. Představte si osamocenou nulu mezi jedničkami. Představte si v hlavě vaší zmatek, co chvíli bouchne jako krakatit. Ten už to představil všemi známý Karel Čapek, tak jako on. Já chtěl se jenom představit. Luboš, Luboš, šš, Luboš. Zmatek pobíhajících manažerů začíná znervozňovat. Příroda na to nemá nerv? I umělý vánoční stromek od vásníka, co ho suší ve sklepě, nikdo nechce. Prý tomu chybí poezie. Na místo úkolů, co vše je třeba ustlat, umít, uklidit, vyprat, nakoupit, vyžehlit, zahrabat, zakopat. Píšeme básně, seznamů a tváříme se jako, že nic se neděje při snaze myslet, myslet do hloubky, zatímco snášíme se snad už bezvědomí. Bezvědomí. Jdeme do bezvědomí. Na zdraví, jak žije tato tak krásná vernisáž a 1524 vás všech svatých, kteří jste právě přišli sem. Nyní se rozloučíme naše asymetrické, liricko-epické, technicko-epokrokové trio, duo, trio s kytarou, duo bez kytary. Na vaše zdraví, přátelé. Děkuji za pozvání.